Tak my jsme se samozřejmě na to utkání těšili, protože dlouho se nehrálo. Myslím si, že kluci do toho utkání vstoupili s nadšením, odhodláním. Samozřejmě je to takový ještě neučesaný, protože my jsme toho nenatrénovali, ale ty věci, které jsme se snažili, tak v té hře byly. V první třetině si myslím, že Kometa nás trochu přestřílela, byla aktivnější. My jsme ve druhé třetině dali šťastný gól, přidali druhý z přesilové hry a to dalo ráz dalšímu průběhu utkání. Myslím, že oba týmy hráli více, mysleli na útok než na obranu, což je samozřejmě pozitivní. My jsme dali příležitosti hráčům širšího kádru a samozřejmě výsledku si vážíme, ale jsme spokojeni s předvedenou gólu a přístupem hráčů. Já děkuji, Kamila, poprosím za taky zápas. Tak myslím si, že to natěšení na hráčích bylo vidět v první třetině, kdy jsme tam prvních 10-12 minut hráli opravdu aktivně. Měli jsme i gólové šance. Ve druhé jsme začali hrát trošku složitě, ztráceli jsme kotouče, málo jsme stříleli, dostali jsme nešťastnou branku a i když jsme ve třetí třetině se to snažili ten stav skorigovat a následně jsme chtěli samozřejmě jít po tom výsledku, tak ty šance naše jsme prostě neproměnili. Ten výkon, kluci určitě hráli s nasazením, bojovali, máme za sebou pět tréninků, ale byl takovej syrovej, hodně nám odskakovali puky a my věříme, že se to postupem času bude všechno zvedat.